Na osvobození města a konec druhé světové války před 70 lety vzpomínal Hradec Králové při oslavách 8. května na náměstí Osvoboditelů. Návštěvníci si mohli kromě jiného promluvit s přímými účastníky druhé světové války. Připravena byla i expozice vojenské techniky i tanku T-34 a dalších historických předmětů. Můžou si prohlédnout originály uniform, hlavně vojáků, našich vojáků na západě z Velké Británie, především letci, obrněná brigáda a máme tady i uniformu leteckou z Francie z roku 1940. Jak se vám to povedlo pozbírat, tenhle materiál? Tak je to dlouholetý koníček více lidí celého našeho spolku, takže velice těžko a náročně. Oslavy konce druhé světové války před 70 lety si připomněli i významní představitelé města, a to pietním aktem. V poslední době se objevují názory, které říkají, že vlastně osvobození rudou armádou bylo přípravou na budoucí okupaci. Já si myslím, že tyhle ty věci je třeba naprosto jednoznačně odmítnout. Musíme vnímat osvobození naší vlasti jako vítězství spojeneckých vojsk nad jedním z nejodpornějších režimů, který se na naší zemi kdy vyskytl. Náměstí Osvoboditelů žilo programem celý den. Nechyběla laserová střelnice, výstava leteckých modelů nebo například vystoupení capoeiry.